se obrátíme v prach. Je, vstal svět. Bude mi život žít tak, jak se nejlídá. Nad ránem nikdy nemůžu spát. Přemýšlím, jestli zůstanu sám. Mám pocit, že beru víc, než dávám. Mám strach, že se něco namhávám. Nevím proč. Chci se nastat, ale nemám zlost. Ale nemám asi ani to. Zkusit pomoc, mám už toho dost. Cítím se prázdný, ale žádná ta fráze to nedokáže popsat správně. Doufám, že mě chápeš. Přitom mám, že jsem si věci přál. Jen mám asi strach z toho, co mě čeká. Všechno se děje tak, jak nejlíbá. My se obrátíme v prach. Tak, jak se nejlíbá. Nebo dětské otička, ale... Někdy mám obavy a pochybuju. Nejsem dokonalej, takže doskybuju. Někdy se bojím nejistotně a snažím se uvěřit, že přijde ještě lepší roky. Mám strach ze smrti a mám strach ze samoty. Bojím se sám sebe, mám strach tak jako ty. Mám strach z vlastních nálad a mám strach vzdávat zápas. Bojím se po druhé zamilovat, hledat tak doufat něco udovat a začít znova. Já se bojím neúspěchu. Nechci žít v nesichválních životů jen bez úsměva. Nebojím se kresu z komentářů recenzí. Nebojím se hejtu, dobře vím, že nejsem nejlepší. Nebojím se toho, co si o mě myslí drzí. Můžou mi vyhrožovat, stejně nechci mě hypotéz. Kafe. My se obrátíme v prach. Yeah.